50. ročník Tomičkova memoriálu zná svého vítěze, jejím Australan Chris Holder. Včera při zlaté třebě neuspěl tak, jak by si představoval, ale tady v Praze na Markétě si vše vynahradil a ještě ten, co vás tady snaží bavit svými kousky. Chris Holder na prvním místě, druhý Emil Sajfudinov a na třetím místě kapelu číslo 6 Martin Vaculík. Bylo to tedy bez české účasti, ale jak jsem říkal, skoro.